24, 32, 25. To nejsou míry žádné velkopavlovické krasavice, ale čísla, která první srpnovou sobotu zaručila tu správnou zábavu u biocentra Zahájka právě v Pavlovicích, kde tamní hasiči uspořádali už po třetí recesistickou akci s názvem Velkopavlovická lávka. 24. Právě tolik centimetrů bylo převýšení, které musela kousek od začátku zdolat více než 20 závodníků, kteří se pokusili v co nejdelším čase přejet lávku dlouhou 32 metrů a širokou 25 cm. A ještě jedno číslo bylo pro většinu soutěžících důležité. Voda, ve které většina z nich po pár metrech křivolaké jízdy skončila, měla příjemných 26 stupňů, přestože na břehu to s teplotou vzduchu tak slavně nevypadalo. Dneska máme velkopavlovickou lávku, je to už třetí ročník a pokud by vás zajímalo, co se jedná, tak se jedná o v přejezdu přes Slávku, přes Pavlovický rybník. To rybník Zahájka, byl tady zřízen na nějaké dotace, my jsme zjišťovali, jestli vůbec přesto se může jezdit, nebo jestli tu takovou akci můžeme udělat, to nám bylo schváleno. A jedná se o to, že se ta lávka musí přejet v co nejpomalejším čase. Ti, co to nezvládnou, tak se bere jenom ujetá vzdálenost. Na výběr měli jezdci ze 4 kol od skládačky přes Liberty až po Ukrajinu s velkými koly. Ty kola už jsou používaný asi na tým třetím ročníku, takže jsou sem tam zerzaví, sem tam vržou, ale lidi využívají většinou naše kola, protože nikdo o to kolo, co má doma, tak nechce přijít, ale dneska jsem viděl, že si dovezli i vlastní kola. A musí být něčím speciální? To kolo by mělo být bez přehazky a nesmí mít cvrčka, takže se nesmí protáčet dozadu, tím, že člověk, když šlápne dozadu, tak by mělo brzdit to kolo. Začátek se vydařil většině závodníků, zrádné však pro mnoho z nich bylo mírné stoupání, kde bylo potřeba trošku víc šlápnout do pedálů. To je poprvé letos, protože loni jsme měli nadbytek vody, takže jsme tu lávku museli trošku zvedat, ale ty starý prkna jsme tam nechávali, takže letos jsme to trošku upravili, je tam převýšení asi nějakých 20 cm, 23, 24, nevím, jak to měříme. A co dělá největší problém těm jezdcům? Největší problém dělá to, že udržet se nad tou hladinou. Jakože když si člověk vyzkouší projet se na parkovišti po nějaké čáře, tak to jde, ale protože nemusí nikam spadnout a může dát kdykoliv nohu na zem. Tady bohužel, když dá nohu na zem, tak to většinou končí, takže padne do vody. Ono to vyplývá ze stavu vody, ze stavu hladiny, takže teďkom v letošním roku je to tam asi na půl je lávka původní, na půl je lávka nová. Přemýšleli jsme si, jestli to stížit ještě nějak víc, ale pak jsme si zase říkali, ať to není tak těžké, lidi nepadají už někde v půlce, takže je to takové, myslím si, že to sízne. Závodníci soupeřili ve třech kategoriích. V dětské se utkali pouze tři bratři, Dominik, Šimon a Mikuláš Prokešovi, kteří se podělili o pomyslné stupínky vítězů. Letošního ročníku lávky se účastnila také jedna žena, Simona Jankechová, která si svou odvahou zajistila zlatou příčku. V prvním kole se jí sice nedařilo a vykoupala se v Zahájce už po 7,5 metrech, v druhém kole ale všem vytřela zrak a lávku přejela celou v čase 22 sekund a 21 setin. Závodníci jsou šikovní, moc se nedaří to přejet. Jak jsem říkal, jako je to docela složitý, je tam to převýšení, ještě na té trati máme udělané dvě takové hrbolky, aby tam museli toho zpomalit a když se všichni snaží přejet tu lávku co nejpomalejc, tak při většinu toho spadnou. Takže zatím nám to přejeli asi tři lidi, já věřím, že druhý kola, až budou probíhat, tak budou trošku lepší a že to tam přejede třeba polovina lidí určitě. Nejhojněji zastoupenou kategorií byla ta mužská, ve které poměřilo síly hned 19 zdatných bicyklistů. Ačkoliv se moderátor akce, hasič Jiří Šefr, snažil slovy znejistit soutěžící, někteří neskončili ve vodě ani jedinkrát. Nejvíce se dařilo trojici Radim Esterka, Oldřich Vymazal a Jiří Skýpala, který nepřekonatelným výkonem skončil na prvním místě. Lávku se mu podařilo přejet na oba dva pokusy a také jeho časy byly nejdelší. Na lávce se udržel úctyhodných 34 sekund a 69 setin. A měli možnost si to natrénovat? Měli jsme tréninky předtím, ono tady tu možnost moc lidí dneska nevyužilo, protože není tak hezké počasí. Máme zataženo, pofukuje takový lehký větřík, ale jako teplota je 26 stupňů, voda je taky teplá, takže to nebrání nic, aby ta lávka nebyla. A myslíte, že i ten vítr hraje nějakou roli v tom, že se jim nedaří to přejet? Určitě i vítr, určitě hraje i roli to, že máme piva. Letos tady jsme se vrátili zpátky k točení speciálu, takže máme vždycky 30 něčeho, nějakého výjimečného piva nebo mini pivovaru a to tady nabízíme těm lidem. Závodníci se občerstvují, tak si myslím, že tam hraje velkou roli i alkohol. Ačkoliv se velkopavlovičtí dopoledne obávali, aby na akci kvůli rannímu dešti dorazilo dostatek závodníků i obecenstva, po obědě se mraky roztrhaly a účast byla nakonec rekordní. A jak Pavlovice podporují takovéto akce svých spolků?
jakoby co se týká města, tak město podporuje vesměs všechny spolky, které něco dělají, které jsou nějakým způsobem činné. A konkrétně na Lávku, tu, když se vlastně píše žádost o příspěvek z obce, tak my už s ním počítáme na začátku roku. A letos tomu bylo úplně podobně. Vědělo se, že se by Lávka dělala, je to taková, nechci říct, kulturní akce to taky není, sportovní to asi taky není, ani nevím, jak to zařadit, ale je to akce oblíbená, je to sranda. Už teď se mohou zájemci těšit na další ročník, který jistě nabídne podobně vtipnou podívanou.